komentovat. Je to družstvo možná z Horních Budovic, ale jak sami vidíte, je to smíšené družstvo. Na hodnici na místa, připravte si. Pozor! A odstartováno. Zatím to probíhá takhle dva. Trošičku jsme zaspali na základně, ale odjednout. Nemáme spojeno. Spode. Tak, já došlo rozpojení. Pozor. Pozor, tam hlavně opatrně, ať nejdejde k nějakému úrazu. A čas levý proud 41 666, pravý proud 40 436, takže výsledný čas 41 666 plus pro z Horních.